Takto pozdě jsem deníček asi ještě nenatáčela, je pomalu 6:30 a já chci toto video právě v 7 večer vydat, tak jako každý týden v neděli. A jsem si vědavá, jestli to stihnu, ale myslím si, že jo, protože to opět nebude moc dlouhé. Já mám v poslední době problém s tím natáčením, s tím, že se mi nechce zapínat ta kamera, nebo na to úplně zapomínám. A nejhorší je, že to vždycky takhle odkládám, už teďka ty poslední neděle a pak to zapnu na poslední chvíli. To není úplně dobrý. Na druhou stranu, když to zapnu, tak už mě to baví a jsem za to ráda a fakt bych za každou cenu chtěla zatím ty deníčky udržet. Takže to prostě mám teďka takhle. Doufám, že to tak nebude další rok, že to třeba za několik málo měsíců bude jiné a že se v tom budu zase vyžívat víc v tom natáčení a že mě to bude častěji napadat a budu zapínat kameru. Hned ten, ne následující deníček, ale ten potom by už měl být zajímavější, protože to zrovna vychází tak, že pojedeme s kamarádkou a mojí segrou na Sněžku, polezem tam na východ slunce, tak to určitě něco zdokumentuju, chci mít na to památku. Ale teďka, jak mám takové ty běžné týdny, tak mi asi nepřijde nic zajímavého na to, abych to točila a prostě mi to ani nenapadne, ani se mi do toho nějak nechce. Ale tak to teďka prostě mám. Jenom mě v souvislosti s tím napadlo, že je šílené to, že mě třeba některé věci naplňujou a neskutečně baví a přesto se jim nevěnuju. Například teďka tomu natáčení, ale napadlo mě i to, že když se snažím tvořit hudbu, tak se od toho nemůžu odtrhnout. Nic jiného pro mě neexistuje a je mi úplně jedno, co se kolem mě děje. To je prostě šílený pocit. A fakt je to jako něco, co čím žiju, co miluju nejvíc na světě a stejně se pak jako stane, že několik měsíců se toho ani nedotknu, že se k tomu vůbec nedostanu. A to je vlastně hrozně smutné a bohužel si myslím, že se to netýká jenom mě. No a když jsme teda zase u toho, že tady natáčím, proto abych řekla, jak jsem na tom s hubnutím, pohybem, jídlem a podobně, tak bych chtěla ten minulý týden zhrnout tak, že se pořád nějak nemůžu zastavit s jídlem, nemám vyloženě záchvaty při jídání, to ne, ale prostě nějak mám pocit, že dojídám ty večery, nebo snažím se jako dohnat asi ten den, kdy třeba přes ty dny tolik nejím a večer prostě se nemůžu zastavit. A mám prostě takové jako chutě, že prostě chci jíst. A nevím, no, je to jako těžký a asi se musím fakt zaměřit na to, abych přes den jedla trochu víc a nedoháněla to právě v ty večery. A pokud jako bych tohle neudělala, tak budu asi přibírat, protože vlastně už teď jsem zase trošku přibrala. Mám tu průměrnou ranní váhu nějakých 101,5, předtím to bylo myslím 101, něco takového. Takže pokud to nezastavím, tak budu přibírat a to samozřejmě nechci. Já i chci dát pár kilo dolů, to říkám pořád, ale když už prostě nedám pár kilo dolů, tak hlavně nechci dále přibírat, protože mám tu nadváhu samozřejmě větší a nechci mít zase jako zbytečně nějakou velkou nadváhu, protože vím, že to může dělat do budoucna nějaké problémy teoreticky. I když teda klepu, zatím fakt jako nevnímám víceméně žádné problémy. Jasně, že bych byla rychlejší, kdybych měla o 30 kilo méně, možná bych jako uměla lépe běhat nebo něco, ale nějak tak necítím žádné větší omezení kvůli tomu, že mám nadváhu. Spíš si myslím, že je problém v tom, že celkově nemám ten pohyb, nemám tu kondičku, kdybych třeba víc cvičila a měla nějaké tréninky a podobně, tak na tom budu tisíckrát líp bez ohledu na to, jestli mám nadváhu nebo nemám. Ale samozřejmě nechci mít tu nadváhu zbytečně nějakou velkou a už teďka ji mám velkou, takže prostě přibírat nechci. No tak uvidíme, jak to se mnou bude dál. Teď vidím, že mi tady končí už minuty a přemýšlím, jestli bych ještě něco řekla na závěr. Mám zase zasekaný telefon, to je prostě klasika se mnou a nevím, jestli to bude někdy jinak. Asi jsem se vypovídala ze všeho, co jsem chtěla, takže tento deníček už pomalu ukončím. Teď teda cítím, že bych kecala klidně další hodinu, ale už nemůžu, protože je 6:30 a za 30 minut chci tohle video vydat. To už bude skoro live dneska normálně.
Ale to se nedá nic dělat, no. Uvidíme, jestli se to změní, jestli si to nějak víc sedne. To, že chodím do práce, myslím si, že tohle na mě má vliv, protože mám samozřejmě méně času, jsem třeba i unavenější tím, že se snažím i pracovat tak, jak předtím a do toho vlastně ještě ta práce, do které chodím, tak jako asi jo, asi to má na ten můj život vliv a o to horší je pro mě ta organizace toho času, tak snad si to nějak sedne, srovná se to a to i s tím jídlem. Musím se fakt zaměřit na to, abych jedla více přes den. Už tam nemám nějaký stres nebo něco, to bylo fakt ze začátku první 2-3 týdny, možná měsíc. Teď ten poslední měsíc už bych řekla, že je fajn, ale pořád je to tak, že přece jenom když tam sedím v té práci, tak asi nemám takový ten klid na to jídlo a tak si tam ani neberu tolik jídla. Oběd jsem si tam objednala jenom párkrát, no nevím. Prostě mám nějaké větší tendence jíst teďka a hlavně večer, což je asi jedno, ale prostě večer doženu to, co jsem nesnědla přes ten den. No, teď jsem to řekla úplně blbě, to je jedno. Končím, děkuji, že jste koukali na tento deníček a určitě koukejte i na další, možná, že bude teda zase jenom úzdi, ale pak ten další. Bude už zajímavější a bude to z té Sněžky, já jsem zvědavá, jestli to vylezu. Tak jo, mějte se krásně, ahoj, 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 ahoj.